posunout hranice v wrappingu. Jsme připravili tady tenhle ten projekt inspirovaný asi jednou misí. Má to být dojem, že auto se vrátilo po několika měsících, kdy se zašláhané pískem. A je to velmi náročný projekt, na které jsme strávili skoro měsíc. Jsou tady použité náročné technologie, které si zatím necháme pro sebe jako naše know-how.